jsme na letišti a jedeme na Maledivy. Jo. Tak, tohle je dvoupatrový letadlo. A tímhle letíme. A jsme na horní palubě. A už tady je kontrolka. A už jdeme do našeho giga letadla. Hello Dubai! Čau lidi, jsme v salonku v Dubaji. Čau, už jsme přiletěli na Maledivy a je tady 30 stupňů a je tady vedro. My máme mikinu a dlouhé kalhoty. Je fakt teplo. Čau lidi. Los Angeles, India, lost on a train, lost. Got on my buttercream silk shirt and it's Versace. Hand me my triple A so I could way to work. I got on you, girl. No, I don't really wish. I don't wish the titties were sure. No, have I ever. Takže lidi, pojďte si s náma udělat tour tady. Tady máme koupelnu, takže takhle krásná velká záchodek. Vana, prostě vana, jako je poslouchá. A venkovní sprška, amazing, amazing. Takže jdeme dál. A tady se musí zavět, aby nám se nenalítal nějaký šmoudí. Tak skříň, telka, postel, tady krásná. Jolča, taky krásná. Takhle, je to tady hodně velký, je to jenom pro nás dvě. A potom, takhle, ježiši, to mám odfoku, takhle je venku. Tam máme lehátka a tady jsou rodiče. Takže to je mega cute. Šťouky lidičky. Teď už jdeme na večeři, protože my jsme dneska skoro nic nedělali. Nebo já jsem byla ve vodě a viděla jsem dvakrát žraloka a Jolča, ta spala celý den a já jsem potom taky usla. A rodiče taky. Los Angeles, India, lost on a train, lost. Čau lidi, kolik je? Jsou 4 asi. A my jsme teď šli na nějaký vyrábění s mušlema, ale jsou tam tak 3letý děti. Takže tam fakt nejdem. A teď jdeme do baru.
big for breast. Takže čau lidi, teď je 8 ráno a já se jdu koupat. Milča ještě spí a já se jdu koupat. Jste teda tak je to mega příjemný. Takže teď jsme po obědě a teď půjdeme na Sea Bob a podle mě tam bude kamera, takže tam něco natočím a ještě mám nějaký záběry z GoPra jako s pod vodou, nějaké rybičky, tak si tam taky dám. Už jdeme na toho Sea Boba a už mám kameru, takže to bude super. Got on my buttercream silk shirt and it's Versace. Hand me my triple A so I could wait to work. I got on you, girl. No, I don't really wish. I don't wish the titties were sure. No, have I ever let you give up? Tady sedíme každý den lidi. Tady. Takhle jak sedíme každý den. Celý týden. What the hell? Oh my God. Los Angeles, India, lost on a train. She's at the stove. Can't believe I got her out here cooking dough. I promise she'll be whipping. Jdeme si zahrát kulečník lidi. A střílej. Hezky. Dobrý, ale. Když jsi nervózní. Já jsem jediná, která to... Tam asi nedáme radši, ne? Dámy a pánové. Ahoj. Is the substance. Double D, big full breast on my baby. Triple A, couldn't weigh the love I got for the girl. And I just wanna know why you ain't been going to work. Boss ain't working you like this. He can't take care of you like this. Čau lidičky. Kolik je? 5? 3/4. A my teď jedeme lodičkou, potom letadlem, který přistává na vodě, takže to je mega cool. A potom už letíme do vás. Takhle vypadá snídaně v 5 ráno lidi. Got on my buttercream silk shirt and it's Versace.
Hand me my triple A, so I could way to work I got on you, girl. No, I don't really wish the titties were sure. No, have I ever let you get caught? Lost in the heat of it all. Girl, you know you're lost in the thrill of it all. Feel your eyes, they all over me. Don't be shy, take control of me. Get the vibe, it's gonna be lit tonight. Baby girl, you give me 10 ton of fatness, give me some of that. Thinks with the badness, look how she at. Takže lidi, room tour. Takže takhle maličký záchodek s prškou a to stačí. Tady takhle vidíte, tady to, skříň, takhle stůl. Tady budeme spát mezi očou. Tady nám udělá takový sídlo. A náš výhled. Takhle. Na Marínu hezky. Tady je naše kuchyňka. Ta se mi teda hodně líbí. A tady jsou rodiče a takovýhle make-up stůleček. A tady je další záchod. Fuj, tady je mega moc nějaký. A zase balkonek. Lidi domů. Ne. Takže lidičky, už jsme to dojedli a jakože teď recenze, jo. Ta omáčka nebyla tak dobrá, jak všichni říkají, takže to se nevyplatí a určitě ne do toho velkého kelímku. Hranolky byly dobrý, to kuře bylo dobrý a ten chlebík jako sladký, ale jako šlo to. Co ty máme? Kolik tomu dáš 10 jenom? Tak 5. Já třeba 7. Tati, kolik tomu dáš 10? Tak 4. Já taky tak 7. 7, no. Takže tak průměrně 5, 6, no. Takže jako nedoporučujeme moc. Takže lidičky, ta voda má asi nevím kolik stupňů, ale jako je docela studená, ale Jolče říká, že to zvládne. To tam že to zvládne. Takže jdeme na jetski. Ty smrděj. Takže změna plánu lidičky. Teď nejdeme na jetski, půjdeme až zítra ráno. Takže zítra to bude jako hodně plný den. Feel your eyes, they all over me. Don't be shy, take control of me. Get the vibe, it's gonna be lit tonight. No lie, hypnotized, pull another one, it's alright. I know what you want, get the vibe, it's gonna be lit tonight. No lie, it's how we do it. No lie, so it's here to it. No lie, it's how we do it. It's gonna be lit tonight. No lie, it's how we do it. Čau lidi, je ráno a my jsme si dali snídani. No a teď jdeme na jetski, jdeme na jetski, ale já mobil nebudu mít a budu mít jenom Elča, takže snad natočím něco hezký.
deep off in the main. Eminem, sweet like candy cane. Drop the top, pop it, let it bang. Pop it. Drop the top, play hide and seek. Jump inside, jump straight to the lead. Take a sip, feel just how I be. On freeway, but no, ain't nothing free. Been lost, been lanes, been busting bills, but still ain't nothing changed. You in the mob. Čau lidi, teď jsme tady v tom starém městě a jdeme skůdno na nějaký ten tržík tady. Tak už jsme tady v té zlaté sekci lidičky. Co šahá na tátu? Čau lidi, máme tady... Čau lidi, máme tady Dubai Chocolate Tasting, jo. Poprvé testujeme dubajskou čokoládu. Co byste nám řekli, děvčata? Co? Dobrý, jo? Nemůžeme porovnat, ale je to dobrý. Dobře. A dáte tatínkovi ochutnat? Ne. Čau lidi, už jsme vyšli z těch trhů. Máme tady tašku s kořením a asi pět dubajských čokolád, jednu Burj Khalifu a prstenek pro Olšu k narozeninám. Tady máme šafránovou vodu, lidičky. Vypadá to jak chcanky. Dáme to chcanky. A tady máme plný batoh nákupu našeho. Jdu to ochutnat, lidi. A teď přijíždíme tou lodí na druhou stranu. A potom pojedeme na vyhlídku, I guess. Drop the top, pop it, let it bang. Pop it, for this life I cannot change. Hidden hills, deep off in the main. Eminem, sweet like candy cane. Drop the top, pop it, let it bang. Tak lidičky, jdeme na ten výhled, na tu, jak se jmenuje? Sky View Observatory. Sky View Observatium, nebo co? Observatory. A už to spadlo. Tak a teď jdeme nahoru. Lidi, máme potopu v baráku. Tady odsud kape. Takže my máme tady Ty vole, takový krásný byt měl. potopu. Jako úplně. To je jako crazy. Co budeme dělat? Teče voda, sestro, se stropu. Zvolala jsem sestro, zastav potopu. Sestra hrnec ucho uchopí a utrhne. Tak lidi, update.
jedeme do hotelu někde na letišti, protože tam prostě to nešlo. Takže už máme zbaveno. Hodinu, teď jsme řešili tady tohle a už jdeme pryč. Už jedeme. Sestra vztekle zasyčí jaký pak mají asi číslo sičí, Tak čau lidi, tak jdeme domů. Jedeme na letiště ještě. No, tak na letiště. Ne, nejedeme autobusem. Tak lidi, teď pojedeme zase tím dvoupatrovým, ale teď jsme dole, v tom dolním patře. voda sahá ke střeše, pravím ke své sestře, ať se Češe udeří.